sebe a vědomí. Aby byl člověk vědomý sebe. To znamená sebe sama, té duchovní bytosti, která je u něj. Aby o ní člověk věděl, aby ji kultivoval, aby ji učil, aby ji poslouchal. Aby člověk neupadnul do hmoty a nestaral se jenom o to, jaký bude guláš a kdy točí dobrý pivo. Samozřejmě hmota patří k duchu a duch patří ke hmotě. Žijeme v dualitě a tak to prostě je. Ale měla by být rovnováha. Rovnováha vždycky, všude a večer. A třetí věc je, tomu bude pomáhat rituál, který bude na konci, aby byl člověk duchovně vedený, tak jak to bylo kdysi dávno na počátku. První téma, co mám, rovnováha. Just jsem zahrával. Ano, ano. Kdyby se o nemoc nejde, ne?
noze. K noze. K noze. Ne. Šikula. No, já vás nahrávám. Dej si ho ke mně, k noze. Sed. A dej ho do lehu. Tak, pochválit. A volno. Tak, a zase ho přivolej k noze. K noze. Pochválit. A pochválit. A volno. Volno. Co je? Sed. Co je toto? Dej si ho k noze, ty musíš velet. Ty jsi ten generál. K noze. Sed. Šikula. Indy. Ne. K noze. K noze. K noze. A dej ho do... Sed. A volno. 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 A ke mně. K noze. Volno. A teď si ho přivolej. K noze. K noze. K noze. Se musí... Leh. A čekej. Čekej. Zůstaň. Zůstaň. A přivolat k noze. K noze. A nech ho tak. A teď si ho dej do lehu. Tak. A zůstaň. Zůstaň. Čekej. Čekej. A Mišo, ty ho pust a pojď od něho. Čekej. Tak. Tím zhodala, odložila. A jdeš z... Seď. Lej. A čekej. Vidíš, slyšíš ten hlas můj? Čekej. Teď jsme ho odložili. A jdeme od něho pryč. A teď. Udělal chybu. Lze. K noze. K noze. Jdem. Pomalu. No. Jo, a potom půjdeme ještě jednou a já tam mám ten salám. No. A nakrajeme kostičky salámu a ty ho vždycky mu dáš za to odměnu. Mhm. A on, akorát, teďka když... nevím, kde jsme sedí, kam i tady je ten kostík. Jindy. K noze. Ke mně. Sed. Čekej. Čekej. Ale. Šikula. Tak. Hodný. Já nic nemám. Volno. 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 Tak dáme mu košík. A půjde.